Od firmy Nord jsme dostali komponenty, z kterých jsme udělali reverzaci asynchronního elektromotoru. Tato reverzace je blokována klíčkem a tlačítkem. Po sepnutí tlačítka se nám rozhodne zelená kontrolka a pak lze sepnout elektromotor na jeden směr. Stop tlačítkem vypneme. A nebo na druhý směr točení. Tento elektromotor lze také sepnout krokováním přes stykače bez samodrže. A při poruše je toto zapojení ještě opatřeno centrál stop přes vyvolovací cívku. Dále ještě je opatřeno toto zapojení výpadkem třífázové sítě, které lze vykvitovat, aby nám nehoukala houkačka otočným přepínačem. Děkujeme firmě Noark za tyto komponenty.